Dobrý den, já jsem Jana Plotková a chci vás pozvat do kina na film Bábovky. Moment, už to jede, čau. Ujede a já jsem Jirka. Moment, já jsem Jirka Langmajer, to asi všichni víte, a chci vás taky pozvat na film Bábovky. Bábovky proplétají osudy několika žen. A mužů, samozřejmě. Ne, několika žen v jeden velký, napínavý, veselý, smutný a láskyplný příběh. Tak se na nás přijďte podívat, abyste viděli, jak nám to klape.